Je před námi další zápas. Gábor Borároš se vrací zpět do oktagonu a proti němu veleskušený polský soupeř Mariusz Radziszewski. Konečne je tu moment, kedy znova uvidíme stáť v klietke najobľúbenejšieho bojovníka oktagonu Gábora Borároša. Nejskloňovanejší meno československé MMA scény je späť. Po jeho poslední porážce na oktagonu 4 si spravil chuť na menším turnaji, ale ten veľký test jej teprve čeká. Polský soupeř, více než 30 zápasy. Gábor si verí, je namotivovaný, chce sa vrátiť. Uvidíme, ako sa mu podarí tento comeback. 10 submisí ze 14 vítězství. To je vizitka, kterou bude muset Gábor překonat v zápase, který možná určí, co s ním bude do budoucna. Jak som pozeral, môj súper, že je starší, skúsenejší, má dosť veľa zápasov. Vyzerá dobre, cíti sa dobre, on s tým nikdy nemal nejaký problém, kde by to v zápase nevedel sa predať. Takže si myslím, že on keď bude mať okolo seba istotu, že je otrénoval a všetko v tej príprave spravil, tak ten zápas pôjde podľa jeho predstav. Ja urobím všetko pre výhru. No a je to tady, blížíme se do finále, hlavní předzápas. A vtipná nástupovka od Radziszewského. Jožin z Bážin, v Polsku jedna z hitovek, Ivan Mládek ovládl Polsko touhle písničkou a Radziszewski teď zkouší ovládnout ostravské publikum a naladit je alespoň trošku pro sebe, ale obávám se, že proti Borárošovi ani Jožin z Bážin nebude stačit. Já si myslím, že vůbec nie, lebo Gáborko je velký oblúbenec. Ale musím povedať, že podle statistik, které jsem pozeral, Radziszewski každý nepárny rok prehrá zápasy a každý párny vyhrá. A jaký je teď? Párny, kámo. Párny? No, tak děkuju. Společně s fanoušky ti děkuju za to, že jsi nám připravil o něco více stresových momentů. Tak je to teda na Gáborovi, aby je ukázal, to že to... Že ta statistika neplatí. Tak, tak. Bude to mít ale těžké, protože Mariusz je extrémně dobrý bojovník. Samozřejmě není to hvězda světového formátu, ale to zatím ani Gábor. Ale má velmi veľa zápasů. Má 14 vítězství, 16 porážek. Dvě remízy a hlavně má fantastickou přípravu s hvězdami KSV, UFC, FENU, což je druhá, myslím si, druhá až třetí největší organizace v Polsku, která je opravdu prostě bojovým státem od nepaměti. Poláci to jsou bojovníci tělem i duší. A dneska už jsme to konec konců viděli. No a teď tedy Mariusz Radziszewski, který skazoval jasně Borárošovi, zapomeň na to, že budeš další z těch, kteří mi zlomí ten můj známý nos. Protože on je... On je známý tím, že v každém zápase mu opravdu někdo zlomí nos a zatím mu je nesrovnávají na druhou stranu. Gábor Borároš. Tak jsem zvědav. Telefony v každém případě teď svítí a když se podíváš po hale, jak je rozsvícená, tak není pochyb o tom, na koho tady opravdu všichni čekají. Gábor, ať už si o něm myslíte cokoliv, tak je největší hvězda československé scény. Nejsledovanější bojovník.
dnes samozřejmě taky bojovník, který je vystaven velkému tlaku. Protože je to velký návrat po té, co prohrál se Sajahem na štvanici. Znovu je to on, kdo byť není hlavním zápasem, tak je jednou z hlavních hvězd. Arena na něj čeká, Gábor od sebe čeká velký zápas, ale on to dokáže zvládat. Myslím, že vypadal daleko lépe než v tom zápase se Sajahem. Tam se mi dopředu nezdál, psychicky je na tom úplně nejlépe. Tentokrát to všechno dle mého pasovalo daleko víc, ale pravda se ukáže v oktagonu. No, teraz, když nastupoval, vyzerá být velmi připravený, co se týká pohledu a tak. Takže máme tu našu hvězdu. Dámy a pánové, hlavní předzápas dnešního večera ve weltrové váze do 77 kg. Pojďme si představit oba borce. Modrý roh, 34 let, 179 cm, 77 kg. Shark Top Team Polsko pod trenérem Lukášem Zabrovským a Emilem Grzelakem a Davidem Peplovským. 32 zápasů, 14 vítězství, 2 remízy, 16 porážek. Za Polsko v modrém rohu Mariusz Radzik Radziszewski. Červený roh, 25 let, 174 cm, 77 kg na váze, Octagon Fighting Akademia Spartacus Fighting Gym Trnava, po trenéry Attilou Wegem, Iliouš Kondričem a Fero Fodorem. 18 zápasů, 13 vítězství, 8 KO, 1 remíza a 4 porážky. Šampion Octagon výzvy 1. V červeném rohu Gábor Beast Mode Borelos. Vším rozhodčím v Octagonu je Pavel Touč. Fighters, 3 round, 5 minutes, only fight rules. Please fight fair and good fight. Shake hands. No a začínám prvý predzápas hlavného. Oh, Gábor tam skočil. Ale minul. Bere Radziszewskému nohu, pozor na submisi. Gábor vytrhnul tu nohu. Krásně přehodil Radziszewského tím kotoulem, neuvěřitelné. Obrovské množství síly. Tam Gábor posílá na startu. Jako by to chtěl urvat v prvních vteřinách, což může být nebezpečné. Stejně tak jako platné. A teď slyšíme ale zuť ten jeho výkřik. Jak říká Gábor, zuť, to je ten zvuk, který... A teď zahodil silou Radziszewského na zem. To je ten zvuk, který, když těsně proletí rána, ty slyšíš, jak se jenom myhla. A znovu nebezpečný. Pozor na to. Páka. Gábor zkouší rozpojit ty ruce Radziszewského, to se na chvíli podařilo, pozor. Na Kohlschleisser, pozor. Další pokus o takedown. Radziszewski bere Gábora dolů. Minutka a půl. Za námi. Myslím, že Gábor nepotřebuje nějak extrémně spěchat. Pokuša se o Kimuru? O Kimuru, no. Kimura,
Oba dva investují spoustu sil do toho prvního kola, jsme teprve v polovině. Už to vyzeralo, že dostane hore, ale ještě to stále Radžinský udržel hore. Stále ještě dvě minutky, zatím Gábor zvládá tuhle tu práci v Galgardu. Radžišesky na něm pracuje na zemi, ale není to nic dramatického, byť je to samozřejmě vyčerpávající. Teď jde o tom. Krásně dokázal málem přetočit svého soupeře, ale zem to prostě nebude pro Gábora to správné místo, kde brát vítěznou vlnu tohle zápasu. Radišovský vylezl až nahoru, ale Gábor je přetočil jako nic a je nahoře. Zkouší dát všechnu sílu, co má do toho úderu. Zatím se mu toho nedaří, ale alespoň má šanci získat to kolo. Teď tvrdý úder. Radžišovský se protáčí. Myslím si, že tohle škrcení nevyjde. Ale Gábor tahá Radžišovského pod sebe. I v tomhle jde vidět to jeho zlepšení v té kontrole toho zápasu. Ale tohle je jenom zatím boj o pozici. Já velmi prvé kolo a obidva se velmi vysilují. Koleno, ne. Posledních 30 vteřin. Dobrá přední Gábora. Zbytečně tam přepadává, potřebuje se vyskákat. Teď oba dva budou trochu hledat cíly. Radišovský tam poslal dobrou penaltu. Ale není v tom ta síla. Gábor se trošku utavil, pozor. Pokus o takedown, hezký sprol. Gábor drží Radišovského pod sebou a první kolo budeme mít za malou chvíli za námi. Nicméně Polák je zkušený, ještě si Gábora hodil pod sebe a tím kolo končí. Povedal bych tomu, že je velmi silový zápas. Jakože velmi silový zápas. Velmi silový. Velmi silový. To je ten Gáborov pekný takedown. Tak jdeme dál, viděli jsme pár zpomalených záběrů. Teď to bude hodně o té dynamice a příklep mezi nohy, který Gábor nechtěl, samozřejmě on šel do kolene, to uvidíme určitě ze zpomalného záběru, ale ten bérec tam došel při tom koleni, pojďme se na to podívat. Pokus o koleno. Ta noha už tam své volně dojde, to prostě nezastavíš. Nicméně další praženice, jak říkal Chris. Dneska jich máme trochu věc. Ale tohle nebylo tak hrozné, protože ta hlavní energie šla jiným směrem než mezi nohy Poláka. Jdeme dál.
Gábor by potřeboval trefit nějaký výrazný úder. Nepříjemný low kick, hezky pod koleno, to je moderní styl, jak zbavit borce rovnováhy a také mu sebrat nohu. Gábor si dává pozor na ty takedowny, krásně, krásně to odmítnul. Myslím, že teď Radiševský ukazuje všem, kteří spochybňovali jeho výkonnost, jak kvalitní borec Polák opravdu je. Lokec otočky, Gábor ho tam připravoval. Dobrá přední, ještě dobrá přední, ale Radiševský se soustředí na tu nohu. Gábor tohle musí čekovat, tu nohu mu to klidně může sebrat a ten zápas může trvat tři kola v tuhle chvíli. Další. Ta noha umírá Gáborovi. Jde vidět, jak na ní stojí, když stojí, tak ji tahá sotva po zemi. O, tvrdá zadní, tražíš se a další. Podívej, jak už je ta noha zasolena. Stačilo pát kopu a Gábor má dvakrát takovou, tvrdá zadní. Naskočené koleno, Gábor zkouší ubránit takedown, to se nepovedlo. A dlouhý čas má ještě Radiševský před sebou. A opět zkoušet opak. Ajajaj, tohle je nepříjemné, Gábor se potřebuje protočit, ale zatím asi cítí, že to není tak strašné. Tahá ruce Radiševského pryč. Tady vidíme, že je Gábor v pohodě. No, trošku tam šáhnul Radiševskému. Potřebuje to přetočit a dotáhnout, povedlo se. A teď tvrdé údery. Tohle je jeho chvíle. Radiševský se zkouší přetočit. Stále ještě polovina kola. Radiševský má tvrdou hlavu, ale tohle je šance pro Gábora. Dává údery. Ještě odolává. Polák to zatím zvládá dobře, znovu se přetočil. Teď si Gábor musí trošku odpočinout. Další dobrá od Gábora. A je konec, tak to je neuvěřitelné. Gábor Borároš to nakonec dokázal otočit. Takže ukázal, že Oze je ten náš šampion. Radiševský není spokojený. A odchází z oktagonu. Míhá se teď mezi lidmi. Borároš vítězí. Tady zase znovu je to na rozhodčím. Tak keď rozhodca pově, že to je konec. Radiševský tam teď úplně hotový, sedí na židli. Tohle se samozřejmě nedělá. Ale výsledek je daný. Gábor vyhrává. A Radiševský už s tím nic neudělá. Dámy a pánové, sledovali jsme další skvělý zápas s borci do středu oktagonu, Fighters in the Middle. Fighters in the Middle of the Octagon, please. Toto utkání nakonec vítězí ve druhém kole Gábor
Beast Mode Morales! Gábore. Těžký zápas. Těžký zápas. Těžký super. Respektujem. Marius, ďakujem pekne za možnosť. A Ostrava, totálna najlepšia. Fanušíci, ďakujem pekne veľmi. Několikrát tě zkoušel utáhnout na páku na nohu. Jak moc těžké to pro tebe byly chvíle, když jsi vlastně úpěl pod ním na zemi? No, to nečekal jsem, že on bude chtít bojovat na zem hlavně. A radši připravoval jsem, že bude to v postoji. Ale byl jsem překvapený, že on v kuse mi začal takovou páka na nohu. Nevyšlo. Ale aj na záver cítil som, že ešte aj vládze, aj on, ale aj ja vládol som. A to je hotovo. Poslední otázka, už ťa nechám být. Cítíš od toho zápasu se Sajahem a všem tom hejtu a tvém proste sledování, že si se zmenil ako bojovník a možná aj ako človek? Možno, že zmenil som aj ako bojovník, aj ako človek. To nemyslím. Ale to je jedno, že čo myslia hejteri. Váľa Bohu, mám viacej fanúšikov a takisto budem ďalej pokračovať. Ešte jeden vec chcem počuť. Pre Ostrava fanúšikovia. Beast Mode! Beast Mode! Beast Mode! Gábor, Beast Mode, Borároš!